Pražské zoo se ani letos nelení. I když už teď je zahrada nejnavštěvovanějším místem Prahy, také letos se bude rozvíjet. Návštěvníkům se otevře nový pavilon exotického ptactva a zoo plánuje do konce roku dostavět pavilon Austrálie. Ta bude stavebně dokončena, ale otvírat ji budeme až příští rok. Takovým hlavním hitem téhle expozice by měly být ďábli medvědovití, neboli tasmánští čerti. Ti podle toho, co máme dohodnuto s Austrálií, by měli přijít letos v listopadu. Ještě letos začnou také práce na novém pavilonu Goril, po kterém zoo volá už dlouho. Tam probíhá výběr zhotovitele, bohužel přicházejí nové a nové dotazy, takže ta uzávěrka se nám trošku oddálila, ale doufám, že na jaře snad konečně začneme stavět. Na provoz zoologické zahrady město letos uvolní nejvíce finančních prostředků v historii a šetřit by se podle slov vedení města nemělo ani na dalších investicích. Tak zoologická zahrada měla schváleno v rozpočtu na provozní výdaje více než 120 milionů korun, to historicky nejvíce, a zároveň tedy na zastupitelstvu hlavního města Prahy v únoru bychom měli rozdělovat i investiční peníze. Do zoologické zahrady počítáme v letošním roce investici přibližně za 130 milionů korun. Mezi investice, které chce zoo realizovat v dalších letech, patří například plánovaná výstavba expozice s názvem Arktida, kde najdou své útočiště lední medvědi a další arktická zvířata. Místo ledních medvědů měla zoo postavit zázemí pro pandy, nakonec tam ale budou jiná asijská zvířata. Starý sloninec by se pak měl proměnit na expozici Amazonie. Jan Varga, Televize Praha.